Tento pořad vám přináší herní kupóny. Ověřený online prodejce kupónů pro Steam, Xbox, PlayStation a PaySafeCard. Rychle, výhodně a třeba mobilem. Dovolte mi vás přivítat u dnešního Steam souhrnu. Série, ve které si představíme zajímavé tituly, které by vám neměly uniknout, ale jako vždy, nejdříve začneme s novinkami. Train Wally přichází s druhým dílem, kde budete vlastnit železniční společnost. To není žádná jednoduchá věc. Budete muset logicky vymyslet nejlepší cestu pro vaše vlaky tak, aby bylo vše bez problému a vám to vynášelo zisk. Samozřejmě bezpečnost a dochvilnost na prvním místě. Čeká na vás 50 levelů a spousta dalších od komunity. Takže nastupovat! 12,5 evra, 320 korun. Použijte pouze levé a pravé tlačítko myši. Kung fu zběsilost, která si pořádně posvítí na vaše reflexy. Nehledejte nějaké složitosti. Zde jste jen vy a hromada nepřátel. A také skvělé kvantum achievementů. 5 euro 130 korun. A nyní je čas na slevy. Víkendová akce patří vydavatelům z Frontieru, kteří slaví krásných 25 let. Tvůrci Planet Coaster nebo Elite Dangerous pro vás k oslavám připravili skvělé slevy. Neváhejte a přidejte se na slavnost. Peněženky sebou. Stavebnice LEGO má na svém účtě spoustu bolavých nohou, ale taky videoher. Na vybrané tituly z této značky jsou slevy, takže se můžete s dětskou radostí podívat za svými oblíbenými hrdinami. Marvel, Star Wars nebo Batman? Směle do toho! Mafiánské dobrodružství je plné aut, zbraní a neuvěřitelných zážitků. Občas je ale potřeba udělat špinavou práci. O tom vyprávějí příběhy Toma, Vita nebo Lincolna. Zahrajte si legendární díly a užijte si tu atmosféru. Celý balíček zakoupíte za 24,20 euro, což je 620 korun. Ale třetí díl není moc lidí, kteří by ho doporučili. Pro ty z vás, které nezajímá fotbal, věřte mi, že Rocket League nemusíte hnedka odsuzovat. Auta tomu totiž dodávají pořádnou zábavu. Upravte si sled svého vozu, vyrejte se na stadion a bojujte s ostatními hráči. Pokud se naučíte různé triky a taktiky, výhra vám bude nakloněna. Ale občas nesmíte zapomenout ani na samotné štěstí. Základní verzi hry zakoupíte za 12 euro 310 korun a Game of the Year edici za 15 euro 390 korun. Z českých luhů a hájů zde máme Feudal Alloy, RPG Metroidvania ze středověku. A tuto nemá vůbec jednoduché, když jeho vesnice byla přepadena bandity. Popadnete tedy meč a vydáte se vstříc pomstě. Cesta to ale nebude jednoduchá, protože narazíte na velké množství nepřátel a bossů. Unikátností této hry, kterou si můžete zakoupit za 12 euro 310 korun, je jeho ručně kreslené prostředí. Je 7. června 1995. Dorazíte domů, ale zde nikdo není. Co se stalo? Kde jsou všichni? To je už úkol pro vás samotné. Walking simulator, který má opravdu co nabídnout. Ačkoliv hra vypadá strašidelně, nemáte se čeho bát. Žádný horor to není. 3 eura 75 centů 100 korun. Zdarma si tento víkend zahrajete Witchit. V jednu dobu byl velice populární Prop Hunt mod. Tak moc populární, až vznikla hra zaměřená přímo na tento mod, a to je Witchit. Pokud se vám hra zalíbí, zakoupit si ji můžete za 7,5 eura 200 korun. Velikonoce jsou za rohem, tak proč si něco nevykoledovat? Sponzor pořadu Herní kupóny pro vás má připravenou soutěž o jakoukoliv hru, na kterou si pomyslíte. A to je podle mého lepší než nějaký čokoládový zajíček. Stačí, abyste od pátku 19.4. navštívili stránku Herních kupónů. Zde naleznete vajíčko, na které když kliknete, tak místo kuřátka vyskočí formulář. Po jeho vyplnění se zařadíte do stosování, kde na jeho konci 3 z vás budou obdarováni jakoukoliv hrou pro Steam, Xbox nebo PlayStation dle vašeho výběru. Že to zní jako ty nejlepší Velikonoce? Vyhlášení proběhne v pondělí večer. Děkujeme Herním kupónům. Přeji vám krásné prožití svátků. V pondělí vykoledujte co nejvíce lootu to jde. Přeji vám štěstí s pomláskou i se soutěží. A toto je ode mě pro dnešek vše. Já doufám, že se vám tento Steam souhrn líbil a pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát palec nahoru, abych viděl, že je o tuto sérii stále zájem.